Ahoj, děti! Na straně 55 budeme pokračovat druhým cvičením. V tomto cvičení si prověříte, jak jste pochopili ty příklady z prvního cvičení, a abychom se dobře připravili, tak si tady trochu zatrénujeme. První příklad: 63 plus 7. 3 plus 7 z první třídy, kolik to je? Tak, mhm, vznikla nám a dohromady. Rovná se 70. Dál. 64 plus 6. Výsledek? Opět 70. 97 plus 3. Rovná se 100. 95 plus 5. Rovná se? Zase 100. 61 plus 9 rovná se 70. Stačí? Výborně. Tak dejte se do počítání, přerušte video. No a samozřejmě, že to porovnáme si ty výsledky. Děkuji. Tak, co jste udělali nejdříve? Nejdříve jste si přečetli zadání. Počítej. Výsledky příkladů, které jsou větší než 40 a zároveň menší než 80, vybarvy žlutě. Tak pojďme si ukázat řešení. Tak nejdřív jste vyřešili část, počítej. Budu říkat pouze výsledky ve sloupečcích. 70, 80, 90, 80, 90, 100, 70, 70, 70, a tady je zase 3x80, 80, 80, 80, 90, 100, 70. No a vidím, že žlutě je zde pouze číslo 70. Proč? Větší než 40, no to jsou všechna, a zároveň menší než 80. No, takže třeba 60, 50 nebo jiné. Jsou to tady samé desítky. Dobře, takže čtyřikrát číslo 70. Pochopili ty příkladů? Ano, děkuji, gratuluji a pojďme na odčítání ve třetím cvičení.